z nás takhle trčí takový určitý hřeben. Že někde máme takový výstupky a někde máme takový díry. Uh-huh. Jsme pucle, puzzle. Jo. A vlastně ten druhý partner, když já jsem muž, tak proti mně by měla být žena, tak ta to má přesně opačně. Hmm. A my se přesně do sebe zasouváme. Mm-hmm. Ono je to tak nějak vytvořený, poměrně dobře. Mm-hmm. A vy to je jako... I fyzicky to funguje. A... To ano, to vím. Tam nie tých hrebeňov je menej trošku. Ale... Dobrá, ale to je samozřejmě taková symbolika jenom. Ono... Mně se to na tom líp vysvětluje. A to je dokonalý příklad, ale ten reálný příklad je takovej, že ty hřebeny nemáme takhle krásně dokonalý. A někdy tam, kde by měl být ten výstupek není tak dlouhý, jenom kratší. A někde tam, kde by měla být ta díra, díra není. A to máme, ty hřebeny to nám polámali, čo vím, rodičia právě? Zjednodušeně řečeno, jsou součástí toho ovlivňování, ano. A teraz tam jdem s takým krivým hřebeňom a teraz koho si najdem? No. Někoho s ještě krivším hřebeňem. No, my si právě hledáme, bych tak řekl intuitivně, právě takového partnera, který má ten svůj hřeben, byť taky třeba trochu pochroumaný, ale přesně dobře opačně vůči nám. Uh-huh. A my to nějakým způsobem vycejtíme. Vycejtíme, že ten konkrétní člověk je pro nás vlastně vhodnej, akorát, že... Aha, to je to, co se hovorí, že vlastně vždy se zamilujem do nějakého idiota, ale vlastně ten idiot je pro mě vhodný. Ano, ano. Lebo on má může naučit, aby som pochopila ten svůj hřebeň. Vlastně jo, teď jsem trošku v rozpacích, jak to okomentovat. Protože my si hledáme vlastně někoho velmi podobného. Aha. Takže jsem idiot.